Franti, co tam píšeš? Co? Co tam píšeš? Tam má máma písání. Františku, koukni se na mě. Co jsi tam napsal? Řekneš mi to? Vyndej Dudu. Vyndej Dudu, Franti, a řekni něco. Hele, řekni páprda. Páprda. Tak ty řekni. Ba, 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 ba. Řekni. Řekni ba, ba, ba. Ti utekla ta žička zase, veď. Za krk ti utekla. No.